Ten sounds okay, but Vysílej, mami. Nebo se až, že se už nevzal.
to rozložili. Nevadí, budeme dešti. Podívej. Ten je červený. A tak je elektrický. A to je hodně systémový. A to je tam zase. Ne. Mami, co tam je napsáno? Iberia. Iberia. Tamhle jede další. Katar. Katar z Dohy. Katar letadla. A to je jako slyšet o... Proč tam je to? Právě. No, rád to zbarvení holandské. Thank you.
Takže jsi hrát chlapky do kopce. No, to je všechno platí. Hezky to srovná. No. Myslím, že to není levý kola, ale hezky to srovná. Akorát jsme to s tím jenom mnohli. Podívej, to je rychle.